Techniki máme na dráze, do čela se nám dostala bočka číslo 2. Za ní tě studička už právě předběhla. Novička si je teďka ve vedení, za ní dvojka, čtyřka a trojka. No bez nic není vidět tam vzadu. Dopadne a je to 1, 2, 4. No sakra. 3 a počkáme na jí dobro začít. Připraví se to číslo 13, italský hrtní pony.